ve 43. minutě druhého poločasu ligového zápasu Židenice Brno, Slavia Praha v Brně. Stav je dosud nerozhodný 2-2. Jak situace vypadá, už se asi na výsledku nic nezmění. Pozor, Židenice jdou znovu v útok. U míče je průša, střední útočník Židenic, obchází Čambala, teď obešeli obránce Slávie, už se blíží k brance, je sám před Páničkou, no, co s tím provedeš? Pozor, střílí, Pánička se vrhá Robin za dárou, pomíčí nádherný zákrok, ale marně. Gól! 3-2 pro Židenice. Teď se odehrávají obvyklé scény. Tři vrhnutí Židenic jásají, spoluhráči objímají šťastného střelce, blahopřejí mu. Soudce se dívá na hodinky, každou vteřinu musí zápas odpískat. Už tak učinil. Konec ligového zápasu Židenice Slavia Praha, ve kterém Židenice zvítězili 3-2. V poslední minutě dal jejich střední útočník průša vítěznou branku. Končíme dnešní reportáž z Brna, nasledanou za 14 dní při přenosu mezistátního utkání Československo-Rakousko o švenu a Víte. Sportu dar. Musíte brát sebou na hřiště, kam dá? No kvůli ním si po druhý vemu varhany, ne? Pane Alois, fanta. Ale hlavní věc, dva body v cuk.